Teď už na poprvé pořádku a vidíme západu původní věta. Všechny hasičské soutěže prověřují připravenost, rychlost, přesnost a další potřebné faktory k povolání hasiče. Přestože zde soutěží dobrovolné jednotky, i ty musí být připraveny. Do areálu Svoboda Štěpánkovice se tak sjelo spoustu družstev. Přeji vám hodně sportovních úspěchů a hasičskému sportu zdar. Své síly zde porovnali v soutěži memoriálu Josefa Halfara. Toto klání má 30-letou tradici, je tak jednou z nejstarších. Spadá i do ligy Moravskoslezského kraje. Důkazem, že se jedná opravdu o jednu z prestižních soutěží, dokázal i počet družstev. Své síly si zde porovnalo 34 týmů. Soutěžní družstva jsou tady z Ostravska, Opavska a taktéž je tady jedno soutěžní družstvo z polského Chruščilova. Ženy navíc soutěžily o putovní pohár starosty dobrovolných hasičů, a to už po 16. A kdo se radoval z vítězství? U mužů na třetím místě skončily Neplachovice, druhé byly Hněvošice a vítězným družstvem byly Velké Hoštice A. U žen skončily třetí Hněvošice A, stříbrné bylo družstvo z Velkých Hoštic a pohár si odvezly Hněvošice B. Tato akce tak splnila svá očekávání, zúčastnilo se jí spoustu družstev, ale i diváků. Je vidět, že tady na Svobodě má tato tradice velmi dobrou úroveň. Sjelo se tady spoustu závodníků tohoto sportu hasičského a je tady, není to tak jednoduché, když si každý myslí, že tady připojí hadice, nasadí to, běží. Ono spousta družstev už tady bylo diskvalifikováno, protože to nesíli, je to velký tlak na lidi a musí to opravdu umět tady tyto lidi. Ze Svobody Markéta Jeníková.